Společně vytvořili nejprodávanější knihu pro děti a mládež za rok 2023, knihu zařazenou do výběru nejlepší knihy dětem, nominovanou na cenu Magnesia Litera za debut roku a nazvali ji Vesmírníček. To jsme fakt udělali my. To jste udělali. Lucie Škodová, grafička a populárně naučná ilustrátorka a vulkanolog, geolog a popularizátor vědy Petr Brož, který je také autorem knihy Geostorky, které darovala vizuální tvář opět Lucie. Ve spolupráci pokračuji a před námi dnes leží Vesmírníček, letíme dál. Vítám vás. Dobrý den. Bylo těžké letět dál, nebo už jste s prvním dílem věděli, že poletíte dál? S prvním dílem jsme určitě nevěděli, že poletíme dál, protože že nikdo nevěděl, jestli se těch knížek prodá 10 nebo se jich prodá přes 20 000 kusů, což se nakonec jako neuvěřitelně podařilo. Takže Vesmírníček byl určený, že bude jako jednodílný, ale samozřejmě, když jsme viděli, že je hlad potom, tak nás napadlo, že uděláme druhý díl a že poletíme ale někam úplně jinam a poletíme hledat mimozemšťany. Lucie, vy jste to tak potom tušila, když to začalo se prodávat a překročilo to 10 knih? Už jste začínala kreslit? To už teda jsem skoro začínala. Ne, samozřejmě, že jsme to netušili, ale byla jsem moc ráda, že se nakladatelství a Petr hlavně rozhodl věnovat tomu dál čas a psát i druhý díl. Kde jste hledali téma pro druhý díl? Shodli jste se na něm? To je Petrova úloha. To je moje vlastně. Já stojím za tím, o čem ta knížka bude a za tu textovou stránkou. A pro mě je to vlastně logické vyústění. Já se živím jako vědec, knížky píšu po večerech a o víkendech. A to téma pro mě bylo jako logické vyústění, protože že v tom té první knížce jsme se dívali po sluneční soustavě, dívali jsme se na to, jak to na těch jednotlivých planetách vypadá, dívali jsme se na tu geologii. A pak jsem přemýšlel, co by tak lidi bavilo, po čem bude hlad, aby jsme se neopakovali, aby ty příběhy nebyly podobné, tak mě vlastně napadlo, že samozřejmě musíme hledat mimozemšťany. Takže jsme od té planetologie přeskočili k astrobiologii, což je vědní obor, který se prostě věnuje hledání mimozemského života jinde než na Zemi. Vy jste řekl v jednom rozhovoru takovou krásnou větu, že vás nikdy nenapadlo, že budete vědcem, že jste si myslel, že vědec musí být strašně chytrý a sečtělý. To si myslím do teďka, no. Takže nemusí. No, asi sečtělý by být měl. Jsou dva základní předpoklady, že proto by úspěšný vědce nebo vědkyní. Podle mě první musíte mít, zase jsem to nevymyslel, a je to citát někoho jiného. Musíte prostě se chtít ptát na otázky, na které se nikdo neptá. A ta odpověď trápí jenom vás, protože že tím pádem vy posunete to lidské vědění někam jako kupředu. A ta druhá věc, sečtělý musíte být v tom, aby se nestalo, že zkoumáte něco, co už nikdo jiný vyzkoumal. Protože je trošku trapný, když strávíte 2 roky svého života a pak zjistíte, tak jo. Bohužel. Už se to ví. Lucie, může panovat podobný názor ohledně kreslení? Myslíte, že může malovat ten, kdo si doposud myslí, že malovat neumí? Já si myslím, že je důležitý to zkoušet. A tím zkoušet. Přesně tak. Jako, a tím opakováním prostě se člověk se nechce zlepšuje. A je skvělý, když třeba v mém případě mám možnost ilustrovat různý témata, protože objevuju další možnosti, jak to zpracovat a u mě zase já se taky pořád učím. Je to rozhodně znát na těch dvou knížkách, že ty první ilustrace byly takový jednodušší a stávají se čím dál tím víc komplexní a doufám, že se budu učit stále dál a zase ta ilustrace někam posune. Takže si myslím, že úplně každý v jakýmkoliv věku, když bude chtít, a bude to zkoušet, tak určitě může. Takže už jsi takový polověrec. Já vám do toho jenom skočím. Slaně vám do komentářů napište, co si myslíte v té modrý knížce, že byla úplně první ilustrace, která vznikla. V modrý nebo v zelený? V modrý. Modrý, dobře. A to nebudeme prozrazovat na konci pořadu. Ne. Dobře, to je jako pod komentáře. Musím vám napsat. Jaký život podle vás člověk ve vesmíru vlastně hledá? Mimozemský. A hledá ty zelené mužičky, nebo mu stačí ten mikroorganismus? Vědecká obec převážně, část vědecké obce samozřejmě hledá inteligentní mimozemšťany, ale ty zpravidla hledáte tak, že se díváte do teleskopu a díváte se, jestli u nějakých hvězdy nevidíte něco zvláštního. Je to v jedné z té kapitoly popsané. Nebo posloucháme, jestli z vesmíru někdo k nám něco nevysílá, ale když byste se jako podívala na to, co teďkom fakt jako lidi rukama hledají, nejenom, že používají tyhle ty sofistikované zařízení, tak se zpravidla hledají nějaký titěrní mikroorganismy a to převážně dřív se hledali na povrchu Marsu, tam už víme, že nejsou, tak teď se hledají pod povrchem Marsu a hodně se smýšlí o tom, že bychom se jednou koukli do oceánu, který se nachází pod ledovýma příkrovama některých ledových měsíců, protože to můžou být velice fascinující a vhodné místa, kde by se mimozemský život mohl nacházet. To už zjistíme vlastně za 10 let, to píšete knížce, že tam doputujeme. Za 10 let ne. Bohužel.
2032 tam píšete, že doputuje nějaká sonda na jeden z měsíců. Jo, doputuje, ale neprovrtáme se do hlubin. Ještě bohužel, jenom budeme na povrchu. Musíte si představit to, že ta ledová... Vyžíme další 40 let. Bohužel je to tak. No. Bude to trvat ještě tu generaci. Když v případě, že bychom našli žijící mikroorganismus někde z těch míst, o kterých mluvíte nebo mluvíme teď, bylo by to stejné uspokojení, jako kdybychom se jako potřásli rukou se zeleným mužíkem? Pro vědeckou obec možná víc ještě, protože když si představíte, že tady máte ve sluneční soustavě 8 planet a na dvou z nich bychom, pardon, v ledový měsíce, teď schodím jakože to je ta planeta, ať to děláme snaží, a si vezmete, že tam najdeme další mimozemský život, to znamená, že ve sluneční soustavě na dvou místech nezávisle na sobě život vzniknul, tak vám to říká, že život musí být úplně všude možně. Když najdete někde jednou inteligentní mimozemšťany, tak... Vy nevíte, protože si s nima nepopovídáte s největší pravděpodobností, protože ta technologie vám to neumožní. Tak nebudete vědět, jestli to je rarita, podobně jako my, anebo jestli prostě jsou inteligentní mimozemšťané úplně všude. Takže já bych asi preferoval ty mikroby. Ale lidi by byli asi trochu nešťastní. Ty populárně nenaučení teda. Jasně, já jsem z generace, která vyrostla na dnu nezávislosti, takže já si dokážu představit, co by se mohlo stát, kdyby přiletěli ty jiný mimozemšťani. A že ten, nemáte někdy jako 100% zajištěný, že ten kontakt musí být jako mírumluvnej. Mm. Toho se samozřejmě taky bojíme. Jak funguje vaše spolupráce? Protože to je takový vlastně komplexní storyboard, co tam nějaké informace textové, ale hodně moc to doplňuje i ten obraz jako takový. Jsou to jako vaše nápady, které přinášíte a doplňují vlastně Petra? Nebo... Je to takový společný. Ta spolupráce probíhá tak, že já od Petra dostanu text kapitoly, přečtu si ho a co mě napadne, se píšu, anebo nakreslím hodně načmáraný skici těch prvních nápadů. Pak si voláme, většinou přes Skype, prostě na dálku řešíme ty věci a vyjasňujeme si, jakou představu měl Petr. A někdy se to protne a někdy ne a diskutujeme dál. A na základě tohohle společného řešení pak vzniká skica, kterou nakreslím a zase se o ní dál bavíme, jestli jsem vystihla ten správný moment toho příběhu, který chcem stvárnit. A červíci tedy mluví vaším jazykem? Jo, tomu většinou dávám jazyk já. Tedy já píšu já. Dostali jste se někdy do konfliktu, že jste vedli vášnivou diskusi nad tím, že obraz nekoresponduje s tím, co se mělo říct? Myslím, ne, to většinou už zabijete v té fázi toho skicování, že mně se ta skica nelíbí a prostě se vymyslí úplně něco jiného, čím to uděláme jinak. Ale nikdy se nám to nestalo jako u výsledné ilustrace, že už by byla jako hotová, teď jsme řekli tak a znova a jinak. Jo. Protože že jo, ta časová dotace Lucie je do toho obrovská. Takže je potřeba tohle si dost vyjasnit jako už ve fázi toho samotného jako skicování. Fungujete společně za pochodu nebo dostáváte už hotovou knihu? Jestli dostanu všechny kapitoly na jednou. Dostáváš všechny? Ne, teď byla půlka. Já myslím, že ne, ale vůbec to nevadí, protože já stejně beru od té jedničky a pokračuju dál. A když se někde zaseknu a skica mi nejde, tak přeskočím, pak se vracím, ale nikdy to není tak, že bych se vracela nějak dlouho nebo často. Úplně miluju ilustraci, populárně naučnou ilustraci sluneční soustavy, kterou jste přinesla do knihy. Těch možností, jako co tam všechno je skryto, miluju to jsem vám jenom chtěla říct, děkuji, je asi nejlepší. Doma si ji vytiskneme a pověsíme. Když se zamýšlíme nad otázkami, které kladete v knize, tak často přichází nevíme jistě, myslíme, doufáme, věříme. Věříme ne. Věříme, tam není? Určitě. Tak to věřím já, že na to přijdete. Nepociťujete někdy jako skepsy? Ne, nepociťuju, ale tak prostě vědecký svět funguje a právě je chyba, když mediální prostor na vás valí něco, že existuje něco jako absolutní pravda. Protože vědecký svět funguje na tom, že to, co dneska považujeme jak za pravdu, tak zítra může být spochybněno a může to být jinak. A je fajn, my jako vědci a vědkyně tohleto chápeme a jsme schopni s tím obvykle pracovat. A myslím si, že vlastně je fajn to naučit veřejnost. Že prostě to, co dneska máte braný jako bernou minci, tak se zítra může ukázat, že nám něco uteklo. Tím zase netvrdím, že dojde k tomu, že převrátíme na hlavu, že země je taková, že, pardon, nechci běžet do klasických konspiračních věcí, jo, ale může se vám prostě stát, že ten stupeň toho poznání se nějakým způsobem promění. Takže pro mě je vlastně používat tenhle ten jazyk úplně normální. Jo? Když nevíme, no tak skutečně napíšeme, že nevíme a nemusíme si vymýšlet. Já nejsem politik, abych musel mít na všechno jako silný názor a jsem v pohodě s tím si říct dobře, tak tady jsem se plet, tamhle Franta, Jirka, Pepík z Horní Dolní mi ukazuje, že to je teď jinak.
Tak možná škoda, že politici nejsou geologové. Já jenom k tomu chci říct, že se nám i stalo v průběhu práce na druhém vesmírničku, že se vlastně změnila pravda o tom, jakou barvu má Neptun. No. Takže jinou barvu má teďka v té ten zelené... dokument jsem teď viděla. No a to je hrozně zajímavý, že věc, o který třeba já jsem si myslela, že toto je prostě fakt, mm-hmm. tak i taková věc se může změnit a prostě najednou není tmavě modrý. No. A na tom příběhu nejvíc fascinující, že když tu fotku na začátku někdo zveřejnil, tak tam byla popiska, tohle nejsou pravé barvy. Akorát ten, kdo tu popisku vzal do novin, tak uříz popisku, protože prostě nebyl prostor a nazdar. Když bychom si trochu zahráli na takové věžce, myslíte si, že my, jak tu sedíme, se dožijeme, nebo máme šanci se za náš život dožít objevení mimozemského života? Pak, když mimozemský život existuje někde po sluneční soustavě, tak si myslím, že máme možnost se to dožít, pak, když tady plánujete být třeba do 80 let. Mm-hmm. Jo? Když vás zítra sezí auto, tak samozřejmě to jako nestihneme. Ale když se podíváte, jak se jako stále víc a víc vydáváme po sluneční soustavě, kam víc plánujeme vyslat sondy, tak vlastně fakt spoustu těch světů dost prozkoumáme a měli bychom se dozvědět, jestli po sluneční soustavě je život, nebo byl potenciálně život, nebo tady zanechal někde nějaký stopy. A co si myslíte vy, Luci? Tak já doufám, že se objeví, ale že to nebudou žádný zákeřní inteligentní mimozemštěni, kterým se nebudeme líbit. No. Ale jako rozhodně by byla krásná zpráva, kdyby se objevily někde nějaký mikroorganismy živý. A i když jsem dělala ilustrace právě k té zelené knížce, k Vesmírničku 2, tak mě překvapilo, že na meteoritech už se objevují chemické sloučeniny, nebo ne se objevují, oni tam asi jsou, ale my jsme objevili, že tam jsou sloučeniny chemické, které jsou u nás základem života. Takže je to takový, že mi přijde, že už je to skoro. A dokonce na tom meteoritu ALH, nějaký číslo, který si nepamatuju, potřeba bych tu knížku otevřít, tak tam jsou dokonce nalezený malinkatý schránky, který na Zemi vypadá jako mikrofosílie a na Zemi dokáže vytvářet život. A část vědecké obce, malá část, si myslí, že by právě tohle mohly být stopy mimozemského života, které sem přiletěly na meteoritu z Marsu. Problematicky na tom je, že oni se dají vysvětlit i jinak, bez přítomnosti života. A tohle je právě to, co je na té vědě krásný, že máte buď nebo dalších x možností, a proto nemůžete říct, co to je život, ale máma možná známky života. Ale vy tam píšete, možná už za námi letí další, no. Který nám to řekne líp. Přesně dá. Tak já na něj... Líp jak já. Protože mám malé dítě a tyhle knížky miluju, takže to jsem teď cílová skupina vaše. A kde jste se vlastně potkali? Jak jste se spolu rozhodli? Asi v hospodě. V hospodě jste se potkali? My se známe od 17 nebo od 18 let, což je i ten důvod, proč já si myslím, že můžeme spolu vlastně fungovat na dálku. My jsme se ani u jedné tvorby z těch knížek fyzicky nepotkali, pakliže vím. Všechno jsme zvládli vyřešit nějakýma virtuálníma platformama. A fakt ta dlouhodobá známost jako pomáhá, no. Protože vlastně vás to rozchrání před tím, že právě položíte ten telefon a si řeknete si, ty vole, co zase chtěl, jako. No, protože už máte nějak jako něco spolu zažitýho, něco, víte, jak ten druhý jako lehce uvažuje, takže dlouhá známost. Jo, a je to skvělý mít někoho, komu člověk může věřit a nemusí se stydět navrhovat různý bláznivý nápady. Protože ví, že to Petr neschodí ze stolu a že je prostě prostor pro nějaký kreativní brainstorming. A nebo naopak ti rovnou řeknu, že takhle a pojďme úplně jinak. No a já to vezmu, protože tak to je. Proč máte ideální spolupráci? Usínáme s vědou. Byl to jako záměr, aby ty děti měly lepší sny, jo? Ne, záměr je takovej, protože že jo, sorry, mě strašně baví popularizace vědy. A když se to budete, jsme trošku pochopili. Jasně, ale jenom potřebuji udělat širší odpověď. A když se prostě zamyslíte, jak popularizace vědy funguje, tak vždycky máte nějaký prostě jako koláč a v něm máte nějakou audienci a vy nemůžete nikdy oslovit všechny. A musíte si vybrat nějaký výseč, na kterou uděláte nějaký produkt, ať už je to nějaký prostě popularizační výstup, a cílíte jednu audienci. A já jsem právě přemýšlel, že bylo super možná zasáhnout dvě cílovky najednou, rodiče, který čtou dětem. Protože vám to za prvý dává možnost pracovat se skupinou, kterou čtení baví, malí děti, že jo? Dává vám to možnost udělat krásné obrázky, který a vymyslet zosobnění těch těles nebo těch jevů geologických způsobem, jak jim to nikdo nikdy neudělal, nebo aspoň co vím. Druhá možnost je ta, že vlastně do té dětské knížky můžete občas dát nějaký slovo, jako třeba atom, což všichni tady, co teď vidím tady po nakladatelství, tak budou chápat, co znamená slovo atom, ale 8-letý, 7-letý dítě to nutně vědět nemusí, takže on se může snadno zeptat toho rodiče, a co je to atom. A kdybych já musel, že jo, v té knížce vysvětlat úplně každý takovýhle slovo, tak
ta knížka nikdy nevznikne, protože zabřednete do nekonečného vysvětlování. Už takhle je tam strašně zjednodušení, ale je udělaný na tu úroveň, že si říkám, že vlastně člověk se základním vzděláním by měl být schopen ty slova, které jsem tam nechal, vysvětlit nebo jednoduše do Google a řekne tohle je tohle. Jo? Mm-hmm. A máte vlastně ta knížka od začátku vymyšlená tak právě, aby propojila tyhle ty dvě cílovky, aby needukovala pouze děti, ale i rodiče. Mm-hmm. A je to vlastně i podle mě důvod, proč má velký komerční úspěch, protože dochází k tomu, že fakt jí čtou i pak babičky, dědečkové, půjčují si prostě v rodině lidi, protože se z ní dozvírají spoustu věcí, které ty lidi do té doby vůbec neznali. Mm-hmm. Ale zároveň prokazatelné, že pokud usínáte třeba s takovými otázkami a odpověďmi, tak se vám asi budou zdát takové hodně zajímavé a produktivní sny. Takže vybudujete produktivní generaci. Bylo by to super. Bylo by to super. Vždycky to na konci v té poslední kapitole píšeme, že teď je to na vás, protože vlastně tyhle ty knížky mají přivést lidi k tomu, hlavně děti, že jo, který nám do toho budou dorůstat, aby šli dělat věci a vědkyněma. Nemůžou být všichni youtuberama, nemůžou být všichni prostě influencerkama, jo, nemůžou být všichni fotbalistama. Ale vědcema, vědkyněma může být spousta lidí. Jo? Prostě do budoucna budeme čelit stále větším výzvám jako společnost a budete potřebovat stále víc a víc chytrých hlav, který budou schopní vymyslet na to řešení. Proč podle vás lidé hledají mimozemský život? Proč se nespokojí s tím, že žijeme my? Co je ta motivace člověka? Já si myslím, že chtěl jako porozumět tomu světu a to, čemu říkají svět, se prostě rozšířil až za hranice tady naší sluneční soustavy nebo země koule. Takže že hledají opravdu, jako jak to je. Ono to má ještě ten hlubší přesah, protože že jo, máte na světě spoustu náboženství, aniž bych do toho chtěl zabrušovat, tak spousta náboženství říká, že my jsme ty chosen one, ty vyvolení. Když najdete jinde mimozemský život, tak najednou zjistíte, že se s tímto náboženství bude muset nějakým kreativním způsobem poradit, což bude taky zajímavý. Pro vědecký svět samozřejmě nalezení mimozemského života vám pomůže pochopit, jak vzniknul život na Zemi, protože my to stále nechápeme, nevíme, netušíme, jak tenhle proces proběh a máte možnost to zkoumat na jedinou vzorku, což nikdy není úplně ideální. Když už budete mít 2 vzorky, 3, 50 vzorků, tak můžete hledat, co na těch tělesech bylo shodný, kde se vám to překrývá, kde se vám to naopak jako vzdaluje od sebe a můžete začít odřezávat nějaké tyhle ty možnosti. Mm-hmm. Takže z pohledu vědy je naprosto fascinující vlastně se snažit najít mimozemský život právě proto, aby jsme pochopili, kde jsme se tady vůbec vzali my. A tím nemyslím jako my lidi, ale všechno, co kolem nás se nachází. A teď mi dovolte otázku úplného lajka. A že ve chvíli, vy jste tou knížkou pro mě hodně jakoby motivujete těmu dítěti opustit tu představu toho zeleného mužička, co zazvoní u nich doma, ale mít jako nějakou fascinaci tím, že to, co vůbec nelze ani vidět, nás může absolutně uhranout. Prosím, někde. Můžu vám jenom to skočit. Mně dalo strašnou práci vrátit zeleného mužíka Lucce a přesvědčit, aby začala kreslit mimozemšťany, který mají více rukou, nohou, hlav. Takhle zlý to nebylo. Chtěla jste zeleného mužíčka. Ne, tak on tam určitě tam jsou. Ale Peťa má pocit, že mě do toho jako dotlačil, ale já jsem měla tu motivaci jako nemít knížku plnou zelených mužíčků. A bylo to na tom právě skvělý, že jsem si mohla zase vyzkoušet spousta věcí kreslit. Tak já z toho nemám pocit zelených mužíčků. To je dobře, protože mě dalo spoustu práce vždycky říct, a proč tyhle ty mají zase oko jako pozemské bytosti a podobně. A je fakt jako těžký a to opustit naší představu tak, jak ji máme prostě zaběhlou, protože my vlastně nevíme, jak to jinde bude vypadat. Takže kreslit furt zelený mozemštěny s hlavičkou, s dvouma rukama. Máme tam o tom kapitolu, která jako vysvětluje, proč možná to nějaký smysl dává, ale zas na druhou stranu to třeba vůbec žádný smysl dává. Sorry, jste vlastně mám otázku. Já si stejně už o teď představu mimozemštěny jako želvušky, ale teď mě zajímalo, že fakt to nevím, jenom mě to zajímá, jo, že v případě, že objevíme teda ten mikroorganismus někde, na tom třeba měsíci nebo někde, dá se jako z toho vyvodit, jestli ten život tam začíná, a nebo jestli je to vlastně nějaká fáze, že skončil třeba z podoby, v jaké jsme teď my? Tohle to, až najdeme někdy život na jenom tělese ve sluneční soustavě, tak bude předmětem vášnivých vědeckých diskuzí, jestli ten život my jsme tam nedovezli, jestli nepřiletěl ze Země na meteoritu, jestli naopak ten život nepřiletěl tam odsaď na meteoritu na Zemi a my jsme se tady pak vyvinuli. A bude to strašně těžký. Co by nám strašně pomohlo, by bylo to, kdyby se podařilo najít život, který by byl úplně jiný než je na Zemi, který by měl prostě v něčem naprosto elementárním úplně jinou třeba vnitřní stavbu. A třeba, ale sorry, já teď nechci úplně běžet do nějakých detailů, ani mi to nepřísluší. Tvůj drahý by nás teďkom zachránil tadyhle v té věci. Ale pak, když najdete život, který bude hodně podobný tomu pozemskému, tak to bude fakt jako obrovitánsky složitý říct, jestli ten život, který tam je, jestli nemá společného prapředka, jestli tam někde není ta luka, kterou zase v této knížce můžete najít, někde schovaná ještě mnohem dál.
a nebo jestli fakt došlo jako nezávisle na tom vývoji toho života, na tom konkrétním tělese. Zůstává vám po vzniku této knížky ještě prostor pro fantazii a víru v něco nevysvětlitelného? Určitě. Mně ano. Já jsem vědec a trochu narážím vždycky na slovo víra. Myslím si, že tahle ta knížka vám jako přibližuje prostě vědecký svět a to, jak bádá, jak se snaží reálně na základě nějakých důkazů se dobrat toho, jestli někde mimozemšťani jsou nebo nejsou. Dává vám takový jako lehký vhled do toho, jaká je to fakt jako velice těžká pátračka. A snaží se vám vysvětlit, že jako naskočit na vysvětlení, hele, tamhle Jiřina v Horní Dolní zase vytáhla mobil, který má strašně nízký rozlišení, takhle s ním zaklepala a řekla, je tam ufon. Tak byste tomu neměli úplně věřit. Protože když si vezmete, že jo, jak kvalitní rozlišení mobilu dneska všichni máme, tak vždycky je zajímavý, že všechny tyhle ty záběry jsou ve strašně nízkém rozlišení, rozklepaný, špatně nasvícený, což dost napovídá o tom, že jsou to prostě fejky, no. Ale na tom Marzu to byl rozhodně obličej. Byl to obličej, jenomže klasicky vás prostě trikoval váš mozek, že jo? Protože došlo k tomu, já když tady nakreslím dvě kolečka, udělám tady čárku a zeptám se vás to, jak řeknete, já jsem nakreslil v obličej, ale já jsem nakreslil dvě kolečka a čárku. A jenom váš mozek dává interpretaci té věci, co vidíte. Mimochodem, ta tvář je taky v té knížce podchycená a když pak jsme tohleto nafotili lepšíma kamerama, že jo, který tam obíhají na novějších sondách, tak je to prostě jenom kopec. To se nedá přijmout. Jste se hrali duo, jde to vidět. Nápadu asi, co lidem říct před usínáním, je mnohem víc, než co v těch dvou knížkách budete pokračovat ve spolupráci a necháte si teda Nesmírnička navždy, který už je nesmírně velký. Nevím, jestli navždy. Jsme domluveni na trojce ještě. Úplně na konci té knížky, a možná už jsem to nakous, tak tam je nápověda, jak bude vypadat. Ono to zase není tak těžký, se člověk dívá na ty tak barvy. Tak řekněte nám to, kdyby... Bude to taková cihlovo-červená barvička. Takže ale nebudeme na Marsu. A budeme se vracet zpátky na Zem. A neprozradíte nám vůbec tu oblast, necháte nás v napětí. Klidně vás můžu navnadit, samozřejmě. Myslím si, že by stálo za to ještě podobným způsobem vysvětlit takový ty pro mě jako geologa základní geologické procesy, které se tady na Zemi dějou, proč vám rostou kopce, já nevím, jo, všechno, co vás také napadne ve spojitosti s naší planetou a s čím vás vždycky děti trápí, tak si říkám, že by stálo za to vysvětlit ještě tohleto, aby jsme nejenom líp chápali kouty vesmíru, ale vrátili se i zpátky na Zem. Pak je samozřejmě otázka, jestli to má být vesmírníček, jestli by to nemělo být zemníček. Ale to je třetí díl a pak teda nevím, no, jestli ještě budeme mít chuť a sílu tuhletu sérii natahovat dál. Bude samozřejmě záviset na tom, jestli bude mít jako úspěch, jo? Protože samozřejmě, když budete mít velikánský úspěch, tak vás to prostředí dotlačí k tomu, abyste ještě udělal další. Ale momentálně je to vymyšlené jako prostě trilogie a u trilogie by jsme asi zatím měli skončit. Ale těším se, až mi za dva roky budete tohleto předhazovat, že vy jste řekl, že budeme končit a my tady budeme slucí říkat, no... A jsme tu zase. Už se možná potkáme třeba na Marzu. Za dva roky ne. Děkuju vám za vaše obě knihy, vlastně tři, když do toho hodíme do geostorky, za vaši spolupráci a budeme se teda těšit na uzavření trilogie a uvidíme za dva roky. Děkujeme. Děkujeme. Díky moc.